Hello guys! V dnešním videu si toho probereme docela hodně. Adély nové bydlení, konverzace s makléřkou Pepíkovou, vyhrožování a Adély zamilovanost ve vyzývavé noční košilce. Většina z vás už asi nějak tak zhruba ví, kde Adéla jako nějak tak bydlí. Tahle fotka obletěla TikToka, samozřejmě Adélu nesleduje počet lidí, který byste napočítali na prstech jedné ruky. Takže se samozřejmě hodně rychle zjistilo, kde Adéla nebo v jakém městě jako bydlí. Nicméně na to, jak Adélka si strašně moc chce držet své soukromí, nechce nic ventilovat ven, aby jsme o ní doslova jakoby nic nevěděli, tak Adéla na svém streamu doslova jako ukázala celý její byt a nevím absolutně, jak Adéla přemýšlí doslova na každém streamu nebo kdysi dávno říkala, ať jako lidi její streamy nahrávají, ať to prostě pak koluje po internetu. A Adéla s tím jako dost počítá, že lidi si nahrávají její stream. A když si lidi ten stream nahrávají, tak samozřejmě se najdou lidi, kteří dohledají podle fotek v inzerátech, kde jako přesně bydlíte. S tímhle vším pak souvisí konverzace s makléřkou a Pepíkovo vyhrožování, kamo máte se na co těšit, v dnešním videu si toho ukážeme opravdu hodně. Nezapomeňte se podívat v popisku videa na můj merch. Už začíná být docela teplo, takže na sobě už nemůžu mít mikinu, jinak bych se tady upekl. Tím pádem to znamená, že by ven mohly jít nějaké trička. Hoďte mi follow na můj Instagram, už se tam blížíme k 50 tisícům sledujících, což je naprosto úžasný. A samozřejmě se tam dozvíte všechno o novém merči, máme tam svou skupinku, kde si můžete třeba odhlasovat jaký barvičky nebo co by jako mohlo být za merč. To už je všechno, jdeme se vrhnout na Adélu. Ten stream má hodinu, samozřejmě si ho tady nebudem absolutně pouštět celý, mám tady vybraný doslova nějaký 3-4 minuty z celého streamu, kde Adéla ukazuje svůj byt, ukazuje doslova výhled z toho bytu. A podle mě doslova takhle vždycky každý našel, kde Adéla doslova bydlí, protože prostě ukazovala svůj byt. Samozřejmě to, že lidi Adélu potkávají, protože je znám a prostě v tom okolí, kde bydlí, tak kamo, na tom není co vysvětlovat, ale je usměvný, jak vlastně nechce, aby nikdo věděl, kde bydlí a pak doslova ukáže to, kde bydlí. Já chcete vidět luxusní, já vám ukážu luxusní koupelnu. To že jste se přestěhovali, jo? Ukáž, nahoď jim inspiraci, budu si dělávat. Normálně, to neuvěříš, jakou máme koupelnu, počkej, kde se rozpicuje. Záchod, umývadlo a vana. Hezký. Krásný. A teď rovačka. Tak počkej, ještě to není všechno, jo, počkej. Kde se rozsvítí na ty chodbě tady. Tohle byla prosím pěkně Adély koupelna, lidi samozřejmě našli ten inzerát, který pobízal tenhle ten byt. A takhle v tom inzerátu vypadá fotka koupelny. Možná si někteří z vás řeknou, že to je jenom blbá náhoda a pokračujeme ve streamu. Uděláš někdo chodbu, teda. Teda, akorát ještě než bylo korunky, tak tady máme takovýhle zatím takovýhle posezení v kuchyni. Tohle je prosím pěkně Adély posezení v kuchyni a řekl bych, že to je velice originální jako takové kuchyňské posezení. Hádejte, jaká fotka kuchyně je v inzerátu. Nevím, nad čím reálně ta holka přemýšlí, chápu, že možná má radost, že konečně bydlí v bytě a neskončí na ulici, ale možná by se to chtělo zamyslet ještě trošičku víc jako Adélo a nedělat to. Možná je všechno, ale tohle je jenom další obrovská náhoda a tuhle kuchyň můžeme jít kdejaká domácnost. Pokračujem. No, slouží, slouží. A tady, ale tady bude vařit přítel, tady vařit já na tohle nebudu, já se toho bojím. Ale to taky zvládneš. Adélo, do hajzlu ty nebudeš vařit nikde. Já neříkám, že je něco špatného neumět vařit, kamo, já umím uvařit maximálně tak špagety, umím výborný palačinky, kamo, já si jednou otevřu palačinkárnu a když mi nevíde tohle, tak umím ještě výborný langoš, takže mě někde možná najdete ve stánku na nějakým festiáku dělat langoše. Nicméně Adélo, neschovávej to za to vole, že tam je plynový sporák a ty se toho bojíš a my pokračujeme v Adély room tour. Si zvykneš, ale jinak já se plynovýho vařiče taky bojím. No paráda a ještě obejvák. Ne, počkej, ale já ti neukazuju přítele, počkej. Já no hlavně ne od ruky, prosím tě, to ne. Tady máme zatím takovouhle sedačku. Jo. Tady má ten spacek pelíšek. A tady zatím máme takovouhle postel, když si našetříme na svůj postel, ale musíme koupit madrace, no. Adéla momentálně ukázala nějaký zbytek postele, nebo jestli se to vůbec dá nazývat postelí, protože kde reálně jako spíte? To spíte jako na tom dřevě, nebo na tamté jedné posteli? Reálně, kde je všechno Adély bohatství prostě? Kde ona má peníze na to, že si nemůže dovolit koupit jako madrace? Pochybuju, že chce Adéla nějakou kvalitní madraci, která by stála jako ranec, a koupit si nějakou basic madraci, kamo, to si může dovolit každý podle mě. Nicméně bych řekl, že tahle postel je velice atypická na to, aby někdo měl jako hodně stejnou, nebo úplně stejnou, tak tohle je další fotka z inzerátu. Za 10 000 měsíčně si myslím, že to je docela nice, ale furt tak jako přemýšlím, že Pepík jako pracuje, vydělává, to mi neříkejte, že oni nemají doslova na to si koupit jako madraci a že nemají jako doslova žádné peníze. Jako, to mi neříkejte. Chápu, že teď něco nejspíš dali jako na kauci, jo, takže
to tvoří poměrně velkou část, ale jsou dva. Adéla má nějaký příjem, Pepa má nějaký příjem. Přijde mi to zvláštní. A ty jsi neměla nic ze svýho bytu? Já jsem to všechno dělala pryč, protože jsem měla to jedno káka. Jo, takhle. Adélo, tobě z žádného bytu doslova nezbylo vůbec nic. Vůbec nic. Ty jediné, co si stěhovala z bytu do bytu, byla tenkrát krabice od televize, svoje Harry Potterovský polštáře a možná tak jako gauč, tím si nejsem jistý. A to je doslova všechno, co ty si stěhovala z bytu do bytu. Což tyhle ty věci zmizly krom televize náhle po nastěhování do toho jedna kákáčka, ve kterém si bydlela. A Adélo, s tvým tak častým stěhováním je absolutně neudržitelný si kupovat do vlastního bytu pořád nový vybavení. Já se divím, že ti to pořád nedochází. Myslím si, že je bohužel naprosto normální to, že kdykoliv se Adéla někam odstěhuje, tak lidi prostě budou hledat to, kam se odstěhovala. Co mi ale normálně nepřijde, je to, že lidi doslova jakoby čekají před jejím bytem, než Adéla vyleze, kam pojede, že doslova jako čekají na to, co Adéla jakoby udělá. To už mi přijde jako špatný a nedělejte to. Bylo by to nepříjemný nám všem a pojďme se vrhnout ještě na jeden úryvek. Jo, jako si vypadáš hodně spokojeně. Jo, my jsme úplně vysvětlili, že prostě na něj nesme být sprostá za to všechno, co pro mě dělá. Protože nebejt jeho, tak ani byt nemáme. Já jsem zkoušela teda hledat si pronájem. Ale jakmile jsem řekla, co dělám za práci, tak mě nechtěli. Ty se musíš ke svému příteli chovat hodně za to, co pro tebe dělá. Adélo, ty se k němu máš chovat hezky, protože ho podle všeho tak strašně moc miluješ. Protože toho člověka máš ráda, tak to je důvod se k němu chovat hezky, a ne to, že pro tebe dělá tolik věcí, bez kterých bys prostě dávno už bydlela někde pod mostem. Ale Adélko, zase se ale nenech dostat do pasti, kdy jako budeš kvůli lidem jako pomalu nemoc mluvit, jo, protože oni říkají každý slovo paká, jo, a jako já neříkám, jako my na sebe s manželem taky nejsme sprostý, ale taky se někdy pošleme do zadní části těla, ježišmarja. A to je naprosto normální se ve vztahu hádat, ale všichni víme, jak se Adéla chová ve vztahu, to jsou moje lžičky, to je moje kuchyně, vole, to je moje všechno, já to tady platím, já jsem to koupila, kámo, tohle není normální chování. A Adéla se chová daleko hůř a víme to všichni. My jsme kousek od lesa, takže dobrý. Tak to je fajn, to je dobrý. Já jsem chtěla ukázat, počkej, já tě neukazuju zlato. Já jsem chtěla ukázat ten výhled, co máme z toho okna na záchodě. No ukaž, to je důležitý. A to je ten les, viď, asi. A to, jste, a to asi nebude vidět, a když je tma. No totiž přítel se nechce ukazovat na streamu, že jo? Jo, však je to jeho právo. Jo, tak počkejte, to je hrozně hezký výhled. To je asi, tam má někdo asi chatu, bych řekla. No tohle zrovna není dobrý výhled. Je pěkně. Akorát se zatahuje, no. Mě pak Adélko napiš. Kdyby nebylo takové šero, tak doslova Adéla ukáže svůj výhled z bytu. Adélo, přemýšlíš takhle jako nad tím, že doslova jako ukazuješ to, kde bydlíš? Znáte celá Česká republika, je absolutně jasný, že někdo tenhle ten výhled pozná, nebo to daný místo. To nenapadne ani Pepika. Je, Majuko, děkuju, Majko, děkuju, Majo, děkuju. Jak tam kouří v okna, ne, to hnedka budou záběry a že tam byly položený cigarety. A to dneska byl nakoupit, koupil toaleťáky, všechno. To byla moje kamarádka. A bude nám vařit špagety se sírovou omáčkou. Mňam, přijdu na oběd, to miluju. Konečně chlap, co bude vařit, jo. Jak chlap, co bude konečně vařit, kdy ty si nikoho do té kuchyně nepouštěla, aby ti ju nezničili. Ty vole, to nemyslíš vážně, Adélo, ty vole. Ty si to možná jako teďka nedovolíš, protože podle mě ten nájem teďka platí Pepa a zařídil ten byt Pepa. Ale ono to časem přijde. Taková prostě... Říkám, jak musel se na ten pronájem přítel, tak si teď prostě musím za to všechno, co po mě dělá, musím prostě se k němu chovat slušně a hezky. A tak to se přeci musíš chovat i proto, že ho miluješ, ne? No to jo, tak lidi mu už píšou, jako, že se o něho bojí a tohle, to že jo. O každýho tvýho budoucího přítele se lidi Adélo budou bát. Všichni víme, jaká seš, kamo, a Pepa má možná výhodu v tom, že si dokáže nějak jako dupnout a usměrnit tě. Ale až tobě zase jednou trupne v bedně a Pepa to nevydrží, kamo, tak najdeš si dalšího člověka, který nebude takový jako Pepa a bude se opakovat to, co s Davidem, to, co s Kulasem, to, co s dalšíma předchozíma. Pojďme se ale podívat na to, jak Pepik zařídil jejich nové bydlení a že paní makléřce se tak trošku lhalo. Dobrý den, paní. Jak již vám tu někdo posílal pod úvodní fotku, u bytu, který jste zprostředkovala k nájmu paní Pulcové nebo panu Gutovcevovi,
V Ústí nad Labem mám velkou obavu v případě majetku vašeho klienta. Já jsem nic takového pod žádnou úvodní fotkou nenašel, že by tam někdo něco posílal, takže vůbec netuším, jestli to tam někdo opravdu poslal a třeba se to smazalo, anebo to souvisí úplně s něčím jiným. V prosinci paní Pulcová poptávala byt a kontaktovala nás s manželkou za účelem pronájmu nemovitosti. Prověřila jsem si ji v bonitu a recenze na její osobu v místě aktuálního bydliště a tuto zprávu jsem dostal od předsedkyně výboru SVJ. Takže tohle nejspíše píše nějaký pronajímatel dalšího bytu. Jen ať jste předem informována, že mohou být problémy a bude vám to u klienta zbytečně kazit jméno. Přeji hezký den. Je jako hustý, že Adéla je doslova tak známá, ty vole, za svoje chování a všechno, že doslova si na svoje jméno prostě nedokáže pronajmout byt. Kam až to ta naša celebrita dotáhla? A hlavně, že o ní píše celý bulvár. Adélo, ty na to začínáš doslova doplácet a jenom si to neuvědomuješ. Dobrý den, děkuji za informaci. Zprostředkovala jsem byt k pronájmu jejímu příteli. Tvrdil nám, že přítelkyně pracuje v mateřské školce a o tom, že youtuberka se nezmínil. Ani jsem o ní nikdy neslyšela do dneška. Majitel o ní ví a pokud bude potřeba, budeme podle toho jednat. A co s tím máte společného vy? Nevím, jestli Adéla furt pracuje v té školce jako uklízečka, ona tenkrát dávala na to stories, že někam jako nastupuje do práce, ale že tam dělá jako pouze uklízečku. Nicméně asi všem jasný, že pořád pokračuje v tom, že prostě streamuje a podobně. Ale je zvláštní, že se o tom Pepik nezmínil. Zajímavé. Možná, že by vám jinak žádný byt nepronajali. Kontaktovala nás jako pronajímatele nemovitosti a měla zájem o pronájem našeho bytu. Když jsem ale dohledal k ní veškeré informace, vycouval jsem z toho. Následně nastala hromada výhrušek z její strany a tak dále. Což je naprosto běžné, že Adéla, jakmile nyní pojím, tak začne vyhrožovat, kam to tam bylo tenkrát s tím vapíkem. Že doslova majitel toho bytu si nepřál, aby tam Adéla kouřila jak elektronicky, tak normální cigarety. A Adéla se s tím člověkem hádala, vole, že elektronka prostě nesmrdí, vole, a že nevidí jako důvod, proč by si to nemohla jako zakouřit doma. Jseš debil. Když jsem si ji zadal do vyhledávače, nestačil jsem se divit. Mrtvé morče, vyhozené u popelnic, každý den rušení nočního klidu, zpěvem a hlasitou hudbou, urážky o sousedů a tak dále. Ve školce nepracuje, je invalidní důchodce a živí se jen TikTokem a YouTubem, kde žebrá od lidí peníze na život. Vem si, že tyhle ty dva odstavce definují celou tvoji osobnost, celý tvůj život. Tohle je doslova Adély životopis. Teprve se seznamuji s tím, kdo to je. Děkuji za informaci. Není vůbec za co. Doufám, že nebudou žádné problémy a vaše jméno u klienta zůstane bez poskvrny. To já také, hlavně je, že majitel o ní ví a ve smlouvě uvedená není. Pěkný večer. Takže Adélka ve smlouvě uvedená není. To je možná důvod, proč se k Pepikovi musí chovat hezky, protože jestli ho nasedá a on ju vyrazí, tak Adéla, kamo, ona půjde pod most. Ona půjde na ubytovnu. I nic jiného jako doslova nezbyde. Všichni víme ze záznamu streamu, ty vole, že u ní se válej doma krabice, vole, bordel jak svině. Na to, jak furt mele, že je strašný pintlich na uklid, kamo, tak zákoutí, vole, tvých streamů úplně tak nevypadá, ale informace o tom, že není zahrnutá ve smlouvě, je velice zajímavá. A myslím si, že do budoucna i velice důležitá. Nicméně na to, jak jsme si o Pepikovi mysleli, že to je velice hodný člověk a že se Adélu snaží víc teda nějakým správným směrem, tak se z něho začíná vyklupávat pěkné kvítko, co nebude úplně tak hodný, jak by se možná na první pohled zdálo. Pepik doslova dost jako vyhrožuje lidem o tom, že je prostě nahlásí na úřad, že víjou, kde bydlijou. Pojďme si to přečíst. Už zase hledáš naši adresu a nabadáš lidi ke stalkingu. Já to hlásím na úřad. Uvědom si to, že budeš mít problém. Já vím, co v té skupině je. Už vím, kde bydlíš dokonce. Počkej, co s tebou udělám, vysoudím z tebe taky prachy, že se posereš. Chápu, že může být nepříjemný a mě by to vadilo též, ty vole, kdyby prostě někdo jako nabádal lidi k nějakému stalkingu, byť k žádnému stalkingu nabádáno nebylo. Mám pocit, že se jedná o tuhle tu fotku, kde se někdo zeptal, jakoby jestli někdo neví, kde to je, což myslím, že všem bylo naprosto jasný, že jako každý chce asi vidět město a ne úplně to prostě, jakoby kde Adéla se na té fotce nachází. Tak naprosto chápu, že to je nepříjemný, ale aby s kamo hnedka začal vyhrožovat tím, že víš, kde bydlí, vole, a že s ním vysoudíš všechny prachy, vole, a že nevíš, co uděláš, to je za mě trošku přes čáru. Jakoby proč bys to psal? Tady jenom píše, že zanedlouho přijde nějaký dopis, jenom bych rád, jako, abych to uvedl na pravou míru. Jedná se o nějakou moderátorku skupiny na Facebooku ohledně Adély a Bizáru, jenom abyste tak byli jako v obraze. Je mi nepříjemné, že se vůbec zajímáš, kde bydlím. Jakoby to samé lidi dělají Adély, jo? Tobě je to nepříjemné Pepikovi. To, že si to zjistí, naprosto ho chápu, byť si myslím, že si to absolutně nezjistil. Ale je to takový, že vy zjišťujete, kde bydlí Adéla, proč by si to nemohl zase zjistit někdo o vás? Jo, chápem se. Stejný princip. Pak jenom tady Pepa napsal něco ohledně skautu. Jsem zvědavý, co řekne vedoucí skautu, jak šikanuješ nemocnou holku a stalkuješ jí. V únoru jsem to nehlásil, protože jsem měl málo důkazů. Jakoby já chápu, že tě může srát to, že prostě se lidi jako snaží přijít na to, kde Adéla bydlí. Nicméně psat někam do skautu, kam chodí asi jako tvoje děti, kam to mi přijde trošku jako zbytečná věc, jakože proč bys to reálně dělal? Co reálně ty děti s tím mají společného, že nějaká matka dává na Facebook, vole, do soukromí skupiny to, kde se Adéla pohybuje a podobně. Jakože proč do toho taháš její děti? Co to má znamenat, ty svině? No počkej, teď zasáhnu já, takže znáš mou adresu, já si pro tebe dojdu, znáš mou adresu, takže já si, co? A zavolám tvému synovi a jdeš k soudu. Takže proč bys volal jejímu synovi? Zase proč?
A ty to ještě schválíš, jo, tak se těším, teď uvidíš, co s tebou udělám. Mně se jako líbí, jak jedni prostě nahlašují lidi za to, že prostě je stalkujou vole podobné věci. A ten člověk, který to píše, vám doslova vyhrožuje, co s váma udělá. Nadává vám prostě vyhrožuje, což se dá prostě taky jako řešit s policií. Tak nedělejte do piči špatného vole ani jeden a držte hubu. Naprosto chápu Pepu, že ho to sere, ale chovej se taky nějak jako normálně ty vole, aby nemuselo něco být použito proti tobě. Doslova vyhrožuješ tím, že jí dáš k soudu a vyhrožuješ tím, že té osobě něco uděláš, jo? To nedává smysl. Tady pak někdo Pepovi psal, že to je hrdina, jo, ať to jako zkusí na něj. A Pepa odepsal, já jsem nenapsal, že na ní někoho pošlu ty lháři a já, že nám nevyhrožuju. Tohle ti nepřijde jako výhruška, to nemyslíš vážně. Tady už jsou pak jenom nějaké chaty, kde Honza stále vyhrožuje nějakým lidem, píše prostě, uráží je. Já na to nemám co říct, protože to je, kamo, ty si sereš do huby, jakoby. Pepa pak nejspíše psal i někomu z toho skautského oddělení, jejich odpověď mi přijde v pohodě, co má doslova společného matka s jejíma dětskama, kteří se na tom kroužku chovají v pohodě, není s nima žádný problém, tak proč jako do toho zatahovat tohle. Na závěr takové odlehčení si tady pustíme Adélku v noční košilce, ale budu se k tomu snažit přidat nějakou adekvátní hudbu, která se k tomu bude hodit. Beruško moje. Pořád si pamatuju, jak jsi mi na seznamce Badu napsal a já se podívala na tvůj profil a říkala jsem si takový kus chlapa, který vypadá jako model a napsal právě zrovna mě. Byla jsem tak moc ráda a už ten den jsem hned chtěla se s tebou potkat a poznat osobně a mít vztah a společnou budoucnost. Hned na první pohled jsem se do tebe zamilovala. Doslova tohle si psala u každého tvýho vztahu, ty vole. Doslova u každého. S Davidem, s Honzem, vole. U Adély jde vidět, že jednoduše se o ní lidi jako přestávají zajímat. Tím pádem skončí moje youtuberská kariéra. Zajímá mě, kam až se Adély bydlení posune, jak si bude vybavovat svůj nový byteček. A to už je z dnešního videa všechno. Děkuji všem, kteří jste video dokoukali, až sem, budu moc rád za jakýkoliv like, odběr, komentář. Nezapomeňte mě sledovat na mém Instagramu, dole se podívejte na můj merch. Děkuji moc všem členům za podporu a já se budu těšit u dalšího videa. Čau.